mé dítě. Stane se obětí mých nejnižších pudů. O, hrůza, hrůza. Hned se cítím lépe. Není větší potěšení pro ortodoxního lumpa, než olovo do nepřítele napumpovat jak pumpa. Za chvíli se štuhej, jako nikdo druhej. Za chvíli se červů potrav. Naplni se můj černej skutku, však víme, jak se to dělá.